Tam tudejš, jo. Někam ty dejš. Ne, ale grátky se. No, jdu ku mně. Dojde ku mně. Dojde ku mně. Dojde ku mně. Rocky, babu. Ali. Vyhladovky. Vyhladovky. To zvládne. Oni se jim tam odpotávají tu drápku na tom. A když jsem se dojádný, co kam ty dej, čo? Roxy, kam ty dej? Roxy. Tady jako odtěl, já budu sebe a on až tak jde. No, tak hodinku a půjdeme krmit. Na se chodnice. Babu. To si to máš, ale tyhle. No. No čo je, prdělko? Babu. Babu.
No. Počkej ty. Babu. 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 Na čo? Babu. Babu. Kdo se to tam ozývá? Kdo se to tam ozývá, babu? Počkej, babu. No jak jsme na tom? Stačí, viď? Stačí, prdělko? Babu. Babu. Jdeme nakrbit brášky, jo? Pak vás jim dám ještě. Roxy. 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 No čo? Už tam pěkně zarůstáš, Roxy. No. Pěkně nám zarůstáš. Roxy, víceme? Roxy. Roxy. Jak jsme na tom, tak? Tu můžeme jít. No čo, pojď tam to máme. Stačí, vej. No pojď, Roxy, pojď. Tak. Tak. No. Roxy. Roxy. Tak jdeme na Ali ještě. No, když jsem se dostal. Ali. Ali. No pojď.
Ali. Praticar isso aqui. Ali. Fica mais cheirinho. Pode que... Fica mais cheirinho. Ali. Ali, Edison. Ali. No. Pojď tam to máme, odpíráme. Pojď. Joko, Ali, Aleti, no co, stačí? Nebo ještě trošku dáme? Ali. Ty jsi něco sežrala, víš, zase. Máš tam toho dost? Asi. Tak, bando. Tohle je Ali. Počkejte vy. Mě nažrám si. Tohle je Roxy. Tohle je babu. Krásný, ale přestaňte. Tak, bando, do budky. A pojďte spinkat. Nevypíjí mi to. Děkuji. Pojď, babu. Tak. Super, tohle byste měli. Tři krasavce. Poslední v tomhle roce. Jaj bože. Až jsem spocený z toho.
Tak, doufám, že se vám dnešní videjko líbilo. Jinak uděláme takovou menší soutěž vánoční. Jsou blázni. Uděláme takovou menší vánoční soutěž. Foťte vaše korelky. Udělejte nějakou vánoční tematiku, nějakou vánoční fotku s korelkou. Pošlete nám ji na náš mail koreli.eu@gmail.com. Pošlete nám to. Dneska je kolikátý, já se tady musím podívat do kalendáře. Pošlete nám to do... aby jsme to stihli. Aby jsme to stihli potom i vyhlásit. Do 17. Do 17. prosince. Takže máte času dost. Pošlete nám nějakou vánoční fotku. V inspiraci se meze nekladou. Takže nějakou vánoční fotku s korelkou vaší. A posílejte nám to do 17. prosince na náš mail koreli.eu@gmail.com. A pak nějakou nejlepší fotku vybereme a samozřejmě odměníme. To je pro dnešek všechno. Děkujeme vám za podporu. Komentujte, lajkujte. Kdo nemá odběr, dole si klikněte na tlačítko odebírat i se zvonečkem, aby vám žádný video už neuteklo. A samozřejmě navštěvujte naše internetové stránky nový, které jsou v testovacím režimu, aby jsme je mohli spustit co nejdřív, aby jsme odchytali, vyladili je. To bude to nejlepší slovo. Mějte se fajn, bando. U dalšího videa. Čau.